Přeji vám pěkný den. V dnešním videjku si ukážeme, jakým způsobem lze zřídit internetovou peněženku EgoPay. Jak dobře víte, EgoPay v současné době začalo používat spousta programků na internetu místo Payzy. Payzu přestali akceptovat, takže dost důležitá věc si zřídit tuto peněženku, protože jako jediná spolupracuje s Payzou a vy si vlastně můžete z Payzy přeposílat peníze na EgoPay a z EgoPay zase na Payzu. Takže určitě doporučuji si to zřídit, tu peněženku. Jakým způsobem si ji zřídit a zaregistrovat se, ukážeme právě teď. Máte teda nějaký link na EgoPay, na který kliknete. Já používám svůj oblíbený vyhledávač Perfect Internet, takže to budu mít hned. Tak najdou nám stránky. Můžete si je samozřejmě v Google překladači přehodit do češtiny, ale při registraci to nedoporučuju, protože vždycky, když vypisujete nějaké ty své údaje, tak doporučuji vždycky vypisovat v originálním znění. Takže účet si zřídíte, když kliknete zde na ten akont, na účet. Najdou vám vlastně stránky registrační. Zde si vyberete typ účtu. Pokud to děláte soukromně, tak zde, pokud máte firmu, tak samozřejmě business. Já to dám samozřejmě jako personál. Já už účet zřízený mám, takže zaregistruju mamku. Takže napíšete si svůj e-mail. Teďka heslo. Prosím vás, heslo by mělo správně obsahovat aspoň jedno velké písmeno a mělo by obsahovat i číslici. Tak zopakujete heslo. Teďka PIN kód. PIN kód by měl mít 5 symbolů číselných, takže jako na kartě, jo, tam máte 4, ale zde je nutných 5 symbolů, tady to vlastně máte i napsané. Tento PIN vám pak bude sloužit samozřejmě k ověření, když se budete hlásit, tak nejenom, že do účtu, tak to nebude po vás chtít nejenom heslo, ale i PIN, je to takové zabezpečení. Zde si vyberete ještě barvu. Hlavně si pak prosím vás zapište hlavně to své heslo a ten svůj PIN někam do notýsku, nedávejte si to do počítače někde, protože jak víte, hackři útočí stále, takže určitě jsou tyhle zabezpečení čím dál tím důmyslnější, aby vám je nikdo neprolomil. Takže pokud máte vlastně tady ty informace své, si určitě zapisujte někde bokem mimo počítač. Takže tady máte kód, ten si můžete změnit zde, pokud ho nepřečtete, takže ten si to opíšete, takže to je Y9, to je O6, doufám, že to je O. Potvrdíte, že souhlasíte s podmínkama a potvrdíte zde dole, pokud to bude OK, uvidíme za chvilku. A zde bychom vlastně ještě měli vybrat Českou republiku, to tam je. Takže potvrdíte. Tak jak vidíte, všechno proběhlo v pořádku. Teďka byl na váš e-mail odeslaný link, který vlastně vám aktivuje tento účet. Takže je důležité se teďka podívat na ten váš e-mail. Tak jak vidíte, e-mail už došel, takže si ho rozklikneme. Jo, a zde máte vlastně ten link, který potřeba kliknout a tím aktivujete svůj účet. Takže na něho kliknete. A v tento moment máte ten svůj účet aktivovaný. Pokud se do něho chcete přihlásit, tak kliknete zde na Account Login. Tady napíšete ten svůj e-mail. Své heslo a dáte pokračovat. Teď zadáte ten svůj PIN, dáte opět pokračovat a měli byste se vlastně dostat do toho svého účtu. Tak jak vidíte, v účtu už jste a nyní je potřeba doplnit další informace, jako je třeba bezpečnostní otázka,
takže zde dáte nějakou bezpečnostní otázku, třeba jméno matky za svobodná a napíšete zde jméno, jo, nebo já tady dám třeba pes a takhle. Teď zde napíšete své jméno, příjmení. Vše opět vypisujte bez háčku a bez čárek. Zde napíšete adresu. Vyberete Českou republiku, vyberete město. Vyberete kraj. Zdáte telefon. Tak, to necháme všechno zadělané a zde prosím vás vyberte čas, jo, čili čas, kdy se vám má ten účet zavřít ve vaší nepřítomnosti. Takže když si vlastně nebudete s tím účtem nic dělat, tak se vám sám zavře a doporučuji dávat už těch 15 minut. Čím déle ho budete mít otevřený, tak tím větší vám hrozí pak nějaké to nebezpečí, že se vám na ten účet může někdo dostat. Takže pokud s tím účtem nebudete pracovat a zapomenete se odhlásit, tak se vám to vlastně samo po téhle době odhlásí. Takže určitě dejte těch 15 minut a dajte potvrdit. No a v tento moment by to mělo být všechno. Jo, vidíte, že registrace je kompletní, vítají vás na účtu a můžete zde vlastně už pak přeposílat si peníze mezi Paisou, můžete zde vlastně vybírat i na účet, vkládat z účtu, to jak v dolarech, tak v eurech. Zde pak můžete upravovat svůj profil, jo, takže pokud si budete chtít cokoliv změnit, což já za chvilku udělám, není problém, můžete si to zde změnit. Zde pak vlastně máte depozit, to je vklad, jo, jakým způsobem vy vkládáte. Tady vidíte, že vlastně můžete teda si vkládat z té Paisy a zde máte pak výběr a další věci, takže určitě si to pak doporučuji přepnout do češtiny, prostudovat si to. Takže tolik by bylo asi všechno k zřízení této peněženky EgoPay. Poplatky zde nějaké jsou, ale je to vlastně takové nutné zlo. Bohužel Paisa přestala spolupracovat s některýma těma firmama, nebo spíš firmy s Paisou, takže je proto potřeba vlastně si zřídit tu peněženku EgoPay. Jinak registrační link do EgoPay je tady pod videjkem, pokud nemáte svůj, tak si můžete zaregistrovat tady přes ten link. To by bylo teda asi tak pro dnešek všechno. Já vám děkuji za pozornost a budu se opět příště těšit někdy na shledanou u dalšího videjka. Pěkný den.